Když se poprvé objevil na televizní obrazovce, byl tak trochu jakýmsi zjevením pro českého diváka. Dnes po 25 letech ho všichni vnímáme jako součást našich životů. Musel se potýkat někdy i s nesášetlivostí a trpí trémou a umí si vedle sebe představit i někoho jiného než třeba Lucy Borhyovou. Hostem Face to Face je Ray Koranteng. Ray, oh. krásný den. <laughs> hezký den, hezký den. Uh... 28 let. Už 28 let? <laughs> 28 let. Já to, to nepočítal, ale letní. počítala to jedna moje kolegyně, protože se mě jedno dítě nedávno zeptalo, eh, jak dlouho tam jste. Jo, já, to bylo osmiletý dítě, devítiletý dítě. A já jsem říkal, že ani nevím. A kolegyně produční říká, Reji, 28 let. Jsem se zděsil, říkám, tak teď už jsem chlapče starý. A on se to na mě koukal a pokivoval hlavou, jakože asi jo. Ale neřekl to. Bylo počasí, nejdřív, bylo počasí no, no. Pak to byly televizní noviny. Dneska jsou to televizní noviny plus nějaké různé debaty. Ale v zásadě bych řekl tele, televizní primárně, noviny, televizní, televizní noviny primárně. Ale původně jsem byl rosnička, No, Já A jsem rost, vlastně pět rost, let rost, dělal rost, počasí. Uh, což samozřejmě, kdo zná hierarchii televizní, tak to je v těch pořadech, tak jako někde jako na chvostu. Tě, vždycky ty, uh, ty staré mazáci říkají, jo, tak jako počasí. Jako to. Ale to byly nejkrásnější léta ty mýho života a zároveň, ne, že ty ostatní byly špatný, ale taková ta euforická doba mm. ty devadesátky, že jo, a vůbec televize začínala, bylo to všechno jiný. A není to dneska už trochu rutina, po těch 28 letech? E, není, není, protože pořád se musím dívat do kalendáře. Není to ten pracovní styl, na který je spousta lidí zvyklá, že ráno tam budu v 9 mm -hmm. a večer nebo odpoledne ve 3 v půl čtvrtý odcházím. Pořád se musím dívat do kalendáře, kdy jsem v práci, od kolika, co mám naplánováno. Každý den je jiný. Nepočítají se víkendy, nepočítají se hodiny, prostě když je potřeba tam být, tak tam člověk je. Když tam nemusí být fyzicky, tak je někde, kde se s nějakýma kontakty a a zdrojema, jak se říká. A je to zajímavé, protože spravodajství se pořád mění ty zprávy. Jo. Ono se teda hodně změnilo i svojí podstatou, ale to dění se pořád mění, když já, když chci naštvat mýho kamaráda historika, tak pořád říkám, že historie se opakuje, že oni to nemají rádi. Nemají, ale je to tak? No, no, no. Vzpomínáte se na první vysílání třeba těch televizních novin? To si pamatuju, to bylo, a Lucka to ví přesně teda, jo. Takže já teď řeknu datum, o kterém si myslím, že to bylo. Je, já si myslím, že to bylo 5. srpna 99. Jako srpen to byl určitě. Myslím, že to říkala, a 99. Ne? taky, ale ženy jsou tady v tom přesnější, že? A, a, bylo to takový hrozně zvláštní. Bohužel už nevím, co to bylo za den, jestli to bylo pondělí nebo pátek, netuším. A, a, bylo to takový prostě celý zvláštní, <laughs> mi to přišlo. Při zpětném pohledu. Asi vás ani ve snu nenapadlo, že za 28 nebo 25 let budete no, za tím no, stolem, i když v jiné budově? <laughs> já jsem stydlivý člověk, a což mi nikdo nevěří. Mm -hmm. A tím, že jsem tmavý, tak jsem vždycky vzbuzoval jako pozornost, že kamkoliv jsem přišel, všichni se na mě podívali. Když ve škole, kde to bylo úplně v pohodě, Někdo něco schodil, všichni se podívali nejdřív na mě, jako. Já, i když jsem s tím neměl nic společného. Logické, že jo? protože jsem tak jako vyčníval. Takže to ve mě vzbudilo spíš pocit, že se musím stranit, když přijdu do restaurace, sednout si do rohu, tak, abych měl přehled, abych byl co nejméně vidět. A to není spojený s, s médiama, to je prostě spojený s mojí podstatou. No, takže. takže e Tremu netrpím už po těch letech, hmm. teda, jo. Tremu, to, to musím říct a to musím tedy zaťukat na ten stolek, že to se podařilo, podařilo odbourat. Ale rutina to rozhodně není. Já jsem na začátku říkal, že když jste se objevil poprvé, že to bylo trochu zjevení, protože. Uh, promiňte mi to. Ano, vlastně moderátor tmavší pleti tady do té doby nebyl, možná na nějakou výjimku, ale hmm. v té klasické hmm. podobě. Jaké jste měl ty první reakce? Protože přece jenom jsme v Čechách a. To byl 94. 90 čtvrtý rok. Mm -hmm. Já jsem televize Nova začala vysílat 4. února, já no. jsem začal 7. února a do té doby jsme to v podstatě moc neprezentovali až od toho 4. února s tím rozjezdem televize. Ale tenkrát můj šéf, doktor Kračmer, který mě vlastně školil a našel mě, on mě našel prostě pro tu televizi, protože já jsem se nikam nehlásil do žádného konkurzu, tak on říká, hele chlapče, mě bylo 19 let, tak on byl pro mě ikona, do dneška je, bohužel už nežije, tak já mm -hmm. jsem mu to několikrát zopakoval během mé kariéry, Říká, hele, chlapče, život je tvrdý, tak ber to tak, jako že teď máš příležitost, buď o to, to vyjde a bude to dobrý, anebo to taky nemusí výjít, jo, ale to jako svět nekončí, život nekončí. A on mě vždycky držel tak na zemi, protože já mám takovou zkušenost, že když někdo začne pracovat v médiích nebo jakýmkoliv způsobem začne být známý, neříkám slavný, ale známý, hmm tak v momentě, kdy ho někdo první osloví na ulici, tak trošku zblbne ten člověk. On ja, ja, ja. si říká tak, a teď mi jako Praha mi leží u nohou a Česko mi leží. Li... To je blbost. Že jo, prostě. A on mě vždycky držel. Tady toho mě vyvaroval. Vždycky říká, jo chlapče, ty ty reakce nebudou dobrý, tak si skončil. Mm -hmm. A pravdou je, že, ze začátku se sem tam nějaký hlasy spíš jako s otazníkem objevily, ale pak to najednou zmizelo my jsme hodně jezdili s Nova fotbal týmem a tak jsem jezdil potom k venkově a jak se říká, že venkov je konzervativní a takové a makovej. Tak naopak, tam ty lidi vždycky říkají, je, to je super, já, že mluvíš tak česky, tak se spíš zajímali, jak je to možné, jak jako ne. po mém původu. Jo. A když jsem říkal, že jsem Čech, tak se tak jako usmívali a dneska už to nikoho nepřekvapí. Jo. Nejenom u mě, ale obecně, když hmm. někdo řekne azijskýho vzezření nebo tmavý člověk řekne, já jsem Čech, tak se vlastně nad tím nikdo nepozastaví. To, se strašně změnilo od té doby. Setkal jste se vyloženě s nějakou nesnášenlivostí, že byste měl nějaké až osobní třeba útoky nebo když jsem diskuzi. chodil do, do školy na základní školu, tak jako v, v mé škole nikdy nic, ale vždycky, když jsme někam přijeli, tak jako to zbuzovalo pozornost. Že jo? Takže ty děti sondovaly někde nějaký pokřiky, ale nikdy to nebylo nějaký útok, jakože by mě někdo napadl, nikdy to nebylo tak, že by mi... Jo, někdy tak, taková ta slovní přestřelka, že jo? prostě lidi jsou, některých lidi jsou pitomí, tak, jako tak. S, s tím člověk nic nenadělá, ale že by to byl nějaký útok, to ne. Uh, a nebo že bych byl někde diskriminovaný ve smyslu, že bych něco nesměl dělat, protože, nebo nesměl někam jít, protože tak to, to se mi nestalo, musím zaťukat a, a vlastně ani nevím. Já jsem vydůstal z části v komunismu, že komunismus spadnul, když mě bylo 15 let, jestli se nepletu, no, 15 let, krátce mi bylo 15 let, protože já jsem srpnový. A tak to byl úplně jiný ten svět mm -hmm. tady. Pak ty 90. byly takový hodně, že jo, bouřlivý, ale byly volný, byly svobodný a pak se to strašně změnilo, jak, jak tom miléniu prostě Česko prostě začalo být normální, prostě fungující zemí středoevropskou. tohle to tady nikdo neřeší. Já mám pocit, že vlastně moje generace těch čtyřicátníků, mých přátel jako padesátníků to řeší mnohem víc, než generace mých dětí. Já mám tři děti mm. v růz, po deseti letech. Tak Vanessa, ty je 27 a vůbec žije jinde v Evropě. A Sovča, ty je 16 a týna ty tý je sedm. Vůbec tady na tím, jako to není téma jako jejich hmm. hovoru, jo, Tak oni už do, řadu, do, řady škol chodí řada Aziatů, řada lidí, podlišné, odlišné třeba i barvy pěti a tak, ale e, přece jenom, když se Ray objevil poprvé, tak i mnohé ženy musely zjehnout. Dostával jste tehdy nějaké ohlasy, nabídky a podobně? Ej, no, tak jak, se říká, gentleman o těchto věcech nikdy nemluví, ale tak nebo nějaký vtipný no, věc. ono to k tomu patří, jo, hmm. nějaký nabídky k sňatku nebo no, to, to, to bylo, ale to bylo z části asi míněno žertem a z části hmm. nadsázky. A jako to je, to samozřejmě líchotí, ale vždycky já tam měl toho doktora kračmera a vždycky říkal, hele chlapče, opatrně, myslí na to, že zejtěnou můžeš skončit. Jo? Že, jako, že ten svět ti neleží u nohou. Tady to je prostě jako nějaká třešinka na dortu, ale, ale to může zítra skončit. A s tím žiju do dneška, jo. To prostě, že dneska zaplať pán Bůh všechno funguje, to neznamená, že zítra to bude jinak, že jo. Měl jste třeba nějakou takovou trvanlivou faninku, která vám třeba dodnes spíše, nebo někdo, kdo je takový jiný? <laughs> jo, jo, to, to mývám, no. Teďko se mi stala i taková jako smutná věc, Schodu náhod minulý týden, v pátek to bylo, Uh, že potkal jsem několikrát na airshow, protože já se točím kolem uh, lítání jednoho pána, on byl hodně starší, takový pěkný, urostlý, prošedivělý, byli fousatý. tak jsme si povídali o, o letadlech a teď v pátek mi poslala jeho manželka no, dopis, ono už dopisů moc nechodí do televize, většinou jsou to maily, že jo, nebo sociální mm. sítě, z obálka a tam byly fotky za poslední naše setkání, za posledních, já nevím, 15-20 let, kde jsme byli společně a ona mi napsala, že bohužel zemřel a že tady to byly fotky, takže mě posílá, protože by si myslíš, že by mu to udělalo radost, tak to. Mm. Tak to, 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 je, to mě zasáhlo, jo. to byl takový mm. moment, když jsem si zavzpomínal a říkám, to byl člověk, se kterým jsme se potkali, takhle výjimečně kolem těch, těch letadel, jo, že to nebylo pravidelný. No, tak. A pak nějaký jiný, který mi třeba posílají, že, že, že už vyrostli a mají děti. No že, právě, no, že nějaká ta navíc. Jo, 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 to je hezký, No, Já jsem občas chodím na nějaké školy, hmm. na diskuze na základní školy nebo na střední školy, a tak já vždycky říkám těm dětem, dejte se, až když se někam posunete v životě, tak mi pošlete třeba mail nebo přes Instagram, přes Facebook, mi dejte vědět, jak ty vaše životy plynou, protože ono je to zajímavé. Já jsem potkal je, takový dva. Mladý muže, to můžu dneska říct, jo. v restauraci a mě si tak povídali a o, ně, mě tak zaregistrovali, pozdravili a pak, když odcházeli, takový evidentně jako manažeři nějaký, tak ten jeden ke mně přišel a říká, pane Koranten, já se omlouvám, nechci vás rušit, ale jste ještě v televizi? Já říkám, no jo, jsem. A no, já žiju v cizině, já, já žiju mimo republiku, tak nemám tu možnost bylo mu tak přes 30, mm -hmm. 34, 35. A já vlastně si vás pamatuju v určitěství, já jsem se narodil a tak mě, jste mi připomněla dětství. No, říká, aha, tak mě připomíná dětství Krakonoš a, <laughs> a Hurvínek A je mu jáno. Lucka říkala, když tady seděla, že jste vlastně byli první Black and White dvojice. Ano, ano, ano. Jaká byla tenkrát Lucka a jaká je dneska? Změnila se nějak? Nemyslím jenom jako vyzážíme pořád No tak ale. samozřejmě, samozřejmě, člověk se mění, že jo? i zkušenostma charakterově, nějak zásadně ne, ale, ale je to už dneska maminka dvou dětí a taky má už trošku jiný pohled na svět. Takže to více bojí, mám pocit, více hmm. se bojí, protože... Větší zodpovědnost. <laughs> jo, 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 protože to má ty děti, že jo, a ono to každýho změní, že jo, a asi ty ženy víc, protože jak to materství to v nich probudí, ale i ve mně, já, když jsem měl jedno dítě, tak já měl Vanesu brzo, ale tak že v těch 20 tu hranici toho risku máte hmm. někde jinde, hmm. ale pak, když je vám 5 a 8 a 40, tak už to taky vidíte jinak. Že mám tři děti, už si říkám, že je potřeba ubrat. Já jsem nikdy nejezdil nějak rychle, ale teď opravdu jezdím na, na tempomáta. Kochám se to. Já jsem se vždycky kochal, jo? takže vždycky kochám se tou krajinou. V letadle člověk musí být opatrný, pořád to, to platí neustále. Takže máte ten nadhled. <laughs> no, no, no. On ten nadhled je fajn, ale já vám řeknu jednu věc. Jo, teďko spousta pilotů se mnou nebude souhlasit, ale postupem času jsem zjistil, že nejkrásnější je svět stejně ze země. Jo? Mm, protože vidíte detaily mm -hmm. a vidíte tu strukturu. Máte nadhled v tom letadle. Ono je to tak zajímavé do těch 300 metrů. Mm. To ještě vidíte detaily, tak ještě lidi, postavičky a cokoliv vejš. Už je to taková placká. A svět je krásný a Česko je hezký, když vidíte, já mám chalupu u Srdlčan, když vidíte ty kopečky nahoru, dolů, my si říkáme s dcerou, když se jdeme dívat na západ slunce, to je jak v Poháci, jo, za devatero kopci a ano, devatero ano. Řekám, je tam, tam... a tam obzvlášť. Tam je. to povltaví je zvlněný. No a to z letadla prostě nějak nevnímáte, že jo. Tam, tam, čím víš jste, tím víc je to rovná deska, až když potom jste v těch deseti kilometrech, tak je to šedá placka. Mm -hmm. Kamarád pilot, on je dopravní pilot, tak ten říká, aspoň nevidíš ten nepořádek. jo, <laughs> jo to je <laughs> Máte nějaký zážitek z vysílání, který vás velmi zasáhl, nebo naopak, na který nezapomenete, protože jste mám ich, téměř musel přestat vysílat? <laughs> mám, ich, mám spoustu těch, těch zážitků, ale mně už se několikrát stalo, že jsem oznamoval smrt mých kamarádů právě z lítání, mm. teďko nedávno v létě nešťastná nehoda na tom airshow, to byl mm -hmm. můj jako velmi dobrý kamarád, jsme se znali 22 let, tak to vždycky člověka samozřejmě trefí, no, jako srdce, to je jasný. A potom, a to jsou osobní věci, a, a potom já nemám rád události, kde trpí děti. Mm -hmm. Obecně jako utrpení není pěkná věc, ale u těch, těch dětí dětě. mi to vadí dvojnásob a to se taky párkrát stalo. Naposledy to byla zvláštní situace, protože to začala ta válka na Ukrajině a měli my jsme, respektive britská televize udělala rozhovor s chlapcem, nebo někud z Ukrajiny, vůbec nevím odkud, který takovým jako plakaným hlasem říká, že se jako rozloučil s tatínkem, že on tam zůstává, oni s maminkou jedou jinam. A to jsem si říkal, tak tohle, když si to představíte obráceně, kdyby tam se dělá moje dcera, já byl někde a moje žena někam odjížděla, tak to byla síla. No. Tohle to rád nemám. A, A to jen. je úplně jedno, o jakou se jedná země. No, A ty veselé věci, ty opravdu, které vás odbourají? E, no, ne. Platil, jste pokud, platil jste, pokud to někdy? Ne, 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 ne to, se, to, se, to se u nás nedělá. Jako to, to k tomu patří. Parkrát jsme se, dřív se nám to stávalo s Sluzku, že. Prostě byly ty zvířátka, se vysílali na konci, tak někdy, jak to vysílání plyne a to není, to vysílání to je 10% nebo možná 20% toho času, ale vy jste tam spoustu hodin, že? takže jete v nějakém kontextu komunikace a pak to vyvrcholilo tou tečkou třeba a někdy, někdy jsme se odbourali na konci. Vždycky nás okřiknul režisér, mm -hmm. vždycky vedení, ať už to bylo, kdokoliv, říkali, hele dobrý, ale jako... Hlídejte si to. Nikdy jsme za to nebyli nějak prezekovaní. Nikdy. Teď už se to tak často nestává, ono taky těch událostí, které se dělo za poslední hmm. léta, které by vám umožnili se tak jako rozradostnit, ubejvá. Člověk, který zabředne někdy do médií, tak těžko se mu pak odchází nebo končí. Je to jakási závislost, ale chtěl jste s tím někdy praštit? Měl jste ten pocit, že... Ne, ne. Ne, nikdy? ne, ne To mě nikdy Nikdy jsem ten pocit nezažil. Mm -hmm. a, a jak říkáte, ona je to pravda. A tele, u televize to platí možná jako úplně nejvíc. Mm -hmm. že A u živého vysílání ještě víc. Jo. Prostě nemám trému dneska. Opravdu ne. Ale přesto cítíte, že něco se mění v ten moment, je, jako je. Když to začne naživo, když se to přetáčí, tak to, to televizní noviny se nepřetáčí, ale jiný pořady, tak. Tak to už je taková spíš rutina. Teď já nemám ani to natáčení moc rád, protože to dlouho trvá a tak dále. I když ne všechno. No. Některé pořady opravdu jedeme jedna jedný. Ale to živý vysílání má něco do sebe. Ten, ten předpoklad, že se může stát něco neočekávaného, tam vždycky je. A to, to je kořením života. Není to adrenalin v pravém slova smyslu, jako když skočíte bungee jump. Ale je to něco podobného. Mm -hmm. A jednou skončím, že jako v televizi, to je jasný. Tak je, samotný ho mě zajímá, jestli mi to bude chybět, nebo ne. Nechci se dočkat doby, že budu svý vnoučata unavovat s historkama z no, televize, vnáždý. že jo. Vždycky omdlívají všechny vnoučata, když dědeček nebo babička začne mu vyprávět, jaký to bylo, když byli mladí. A co byste dělal, kdyby teda někdo jednou řekl, tak končíš, anebo vy jste chtěl skončit, co by vás bavilo? Asi by to bylo zase něco kolem médií nebo komunikace. Jo, to, to, to je vlastně obor, ve kterém celý život od 19 let v něm fungují. Takže a, něco, něco v tomto smyslu nebo možná jiný média, ale on český rybník jako mediálně malinký mm. že jo, tady. Proto se všichni známe, to je další věc, že v těch televizích, ale i mimo napříč, prostě všichni se známe, všichni jsme byli někdy kolegové, nebo jsme a dost možná někdy budeme. Takže to je opravdu malý rybník. A nebo pak jít někam do, na tu druhou stranu do těch komunikací, no, to ale jako do, do komunikace, no, se říká PR a nebo podobně, ale to, o tom jsem nikdy neuvažoval, protože e, zatím dělám to, co mě baví. Lákalo vás někde jít do toho terénu, točit reportáže přímo? Já jsem taky byl, no, taky, taky jsem byl. Taky dělal jsem živý vstupy, jako já jsem se toho vyzkoušel. Díky bohu teda vždycky jsem dostával no, k příležitosti, že aniž bych si o ně říkal, jo, to, je, mm -hmm. to, to, je, to, je zajímavé v tomhle co v to tím bylo dobrý, že vždycky přišel někdo z šéfů a řekl, ale co děláš, jako tu a ten den já říkám, já nevím. Pravdou je, že já jsem poměrně dost k dispozici taky. Tak uh, mě říkají, no a nechceš udělat živý vstup tamhle a živý vstup tamhle. To bylo ještě, když jsem dělal počasí. No a pak přišli, jestli nechci udělat televizní noviny. Já jsem říkal, původně to bylo asi na dva měsíce, jo, to mm -hmm. nebylo, takže to budeme dělat taky léta. Nebo měsíc, na dokonce. To si pamatuje Líp Lucie. Jo? Já myslím že dva měsíce, a to je jedno. Uh, Trošku, no taky, no A pak někdo přišel a říkal, nechceš udělat tady, jako, středně tuhle reportáž a tady ten magazín a tady ten rozhovor. Ta nova, když začínala, bylo to taky zjevení, protože do té doby vlastně tady žádná takováhle velká televize nebyla, mnohé televize další se od ní učili. Hmm. Když zmíním jméno doktor Vladimír Železný, co vám vytane na mysl? O to je zakladatel, že to jako, tak je, to, to, je určitě. A taky on měl dobrý vize, to, jako, hmm. v té době měl jako perfektní vize. On přesně věděl, uh, on je intelektuál, ale od začátku nám říkal, to nebude televize tohohle toho charakteru, to bude televize, která bude bavit jako široký masinou. Takže věděl, co chce, jak to chce a dokázal, a dokázal lidi motivovat. Když se pak točili takový ty zlatý mříže a podobné věci, chodil jste tam rád? Ne, nebo... tam jsem ne. chodil nerad, protože to úplně v rozporu bylo vám to s, mojí, blízký. s mojí povahou. Navíc já mám respekt k hercům a mám respekt k, ke zpěvákům, není to moje parketa. Jeden hudební skladatel mi říká, ty musíš zpívat, já to tam slyším, že to tam máš. Já říkám, já mám hlas, já, A teda sluch, já to slyším, že, že někdo zpívá falešně nebo někdo hraje falešně, ale neumím to, není to ve mně, jako já to prostě nedostanu ze sebe, že jo? tak jsem se tam u toho kroutil, moc rád jsem to neměl, ale taky to byla zajímavá kapitola. Kdyby Nikdy by mě nenapadlo se do toho přihlásit. Jo? Takže zpětně hmm. jsem dostal příležitost odvedení, si to vyzkoušet, bylo to zajímavé protože komu se to podaří, že? To je pravda, no. Když jste na začátku mluvil o tom, že jste vlastně nešel na žádný konkurs, ale byl jste objeven, mm -hmm. jak se to stalo? No, jsem potkal pana doktora Kračmera někde v obchodě nějakým a úplně náhodně, to je jak z amerického filmu, jo. To mi nikdo nevěří teda mimochodem, ale on by mi to dosvědčil. Jeho rodina to ví samozřejmě, tu historii. A bavili jsme se tak nějak jako o, nějakých úplně nepodstatných věcech. On mi říká, vy mluvíte velmi dobře česky a teď jako odkud jste? A já říkám, v podstatě teda, když se k tomu vrátím, když to přeskočím, moje barva byla v ten moment výhodou, jo, protože to zaujalo. Že? říkám, no já jsem Čech a tak jsme se bavili o tom mým původu. A říká, nechcete pro mě pracovat? A jsem říkal, no já nevím, co děláte. Že... Tak mi to vysvětlil, že meteopres tak dále. Přišel, dal mi vizitku. Já jsem mu fakt zavolal, Uh, přišel jsem se podívat, tam jsem viděl doktora Zákopčaníka, že jo, ten taky uh, tam pracoval. Uh, a, najednou jsem začal objevovat ten televizní svět, tak jsem říkal, jo, no, tak jo. Tak jsem tam pracoval jako jeho takový asistent, že jsem mu byl kruce jako v různých věcech a přes něj vlastně jsem se pak dostal do kontaktu s těma lidma z tehdejší Novy, která ještě fakticky neexistovala, že to byly takový ty buňky stavební mm -hmm. tady na nábřeží a doktor Vávra a Jirka Bendel, producent a, tak to vlastně vzniklo, že jsem pracoval pak pro něj, ale zároveň jsem dělal to počasí. A tak jsem byl úplně náhodou jako objevil. Nikdo, jako nikam jsem nechodil jako na konkurs, nikdo mi neříkal, jako, se přihlásím. Vy jste tady vlastně živým důkazem toho, že se říká být ve správný čas na správném místě? Jo, a na to já věřím. No jako opravdu, já, na, no, jako proto, když někdo přijde k nám nový a teď jako na těch lidech je to hezký, ale jako cítíte tu urputnost, říkám mm. v klidu, ale jako ono to buď toto to přijde, mm. protože to má přijít, anebo to nepřijde. Důležité je, aby ty si byl připravený nebo připravená, jako na ten moment, že to, že to tam bude, jo, protože to jsou sekundy, a když jako zaváháte a řeknete, odpověď, která to změní, tak vám to uteče mezi prsty. A usilovností a takovou tou urputností většinou ty lidi jsou pak nešťastní. A, že ty... to skazí, že a kazí to, jo, kazí to, protože vím, že spousta jako mých šéfů, který dneska jsou jako v podstatě mýho věku a jsou, můžu některý z nich označit jako za přátelé, nemyslím jako mý, ale jako na těch pozicích manažerských, mi kolikrát řeknou, že se pro někoho rozhodnou, proto, protože není tak kurputné, mm. protože je jim to prostě jako milejší. Mm. než někdo, kdo. Jako, za cenu. každou cenu. No. A navíc ty lidi bývají mnohem spokojenější mm. než takový ty usilovní. Jako spokojení vnitřně, mm. což je důležitý, že abyste byl spokojený vnitřně. Jako čemu je vám kariéra, když jste vynervovaný, vystresovaný, zoufalej? Ta část té vaší činnosti, kdy vás vidíme na obrazovce, je jedna část. Pak je ta druhá. Kdy moderujete různé společenské akce, konference, různé plesy? Co z toho Ray baví nejvíc? Kde si to užíváte? Já jsem televizář, takže já jako si to užívám vždycky v televizi. Toto ve mně je a vždycky bude, ale tato ta druhá část, která je spíš takové jako moje hobby, že to jako není přímo moje obživa, ale. Tak to je hrozně důležitá, protože tam máte přímý kontakt. Hmm. Jo, a to se nesmí nikdy, podle mě, nikdy nesmí člověk z televize podceňovat přímý kontakt no. s divákem, protože tam se dozvíte tu tam, tam se dozvíte tu pravdu. Za prvé, reagují na vás nějakým způsobem. <tějí> Vidíte ty oči <tějí> uh, a ty bezprostřední reakce, což v televizi nevidíte, to je anonymní. tam je kamera, kameraman to, my jsme v podstatě rodina, jsme spolu furt od pondělí do neděle nebo od pondělí do pátku. Hmm. Mě s některými i 28 let. Jo. Ale když jedete ven na třeba Modoriu Ples, je to pro 500 nebo pro 300 lidí, nebo nějakou akci, je tam třeba jenom 100 lidí, ale jsou takhle blízko ode mě, jako jste vy, a to je úplně jiný. A spousta televizáků v ten moment třeba dostávala trému. Já jsem taky měl trému, když jsem tu už jsem dělal v televizi já nevím, asi pět let. A a už to bylo v pohodě. A pak jsem přijel někam a najednou jsem byl jako nervózní z toho, že ty lidi takhle jako jsou blízko a že vidím ty reakce. Ale člověk se v tom naučí číst. Že, se, že? A pak je to zpětná vazba, protože co je skutečná výhoda mý práce, tak to je to, že vám to otevírá srdce a dveře. To znamená, že spousta lidí se mi svěří na ulici, co se jim líbí, nelíbí, co je trápí, netrápí většina lidí, když jim zavolám, že bych se s, s nimi rád sešel, tak asi ze zvědavosti jako řekne, tak to by mě zajímalo, co on mě chce. Že? Tak to, to, je, to je výhoda. Jako. Hmm. Kdybyste dostal nějakou neodolatelnou nabídku z jiného média, váhal byste, nebo jste konzerva já jsem uh, za prvý nevím, co je neodolatelná nabídka a za druhý já jsem jako do posud a zase ťukám, jsem hodně pověrčivý. Tedy. Aha. Uh, a zaťukal jsem to. Tak zatím jsem spokojený. Chová se ke mně, mně není, a vždycky se chovalo no, slušně s, takovým jako zájemným respektem, já taky svý nadřízení respektuju a respektoval jsem, takže přímě řečeno, jako vlastně ani nemám moc důvod to měnit. Mm -hmm. Ale jak říkám, to je všechno teď, nikdo nevíme, co bude za, za rok, za dva, za pět let. Vy jste teď začali na nově s víkendovými snídaněma, takové celé pásmo od mm -hmm. rána až do poledne. Co to jmenuje snídaně, ale je to vlastně do ale vycházíme vlastně. z toho, že tak jako velká část národa, i když vím, že třeba na venkově se vstává úplně jinak, že jo. Ale tak jak kdo, že jo. kdo, tak si no. Ale já mám chalupu u těch srdčan a tam vím, že když já vstanu v neděli v devět, tak už se tam na, jako jsou <laughs> jak v tom filmu no, na to samotě vlastně. u lesa, že jo. To se točilo vedle vás kousek. Což se kousek, ano, no, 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 no. A tak a taky se tam odtýdy vždycky říká tady krásně, jo. Tady, jo. <laughs> a, tak se to jmenuje snídaně, má to být takový pásmo, který provede, taková jako rodinná atmosféra, aby to mělo být to pásmo, který provede tu rodinu toho diváka tím dopolednem. Já myslím, že to má velký potenciál. Až jsme začali teď, to znamená 15. října, tak uvidíme, co budeme říkat 15. října 2023. Myslíte si, že, že, to po těch letech, co tenhle pořad, tyhle pořady vlastně nebyly, na konkurenční televizi svého času běžel, to takové pásmo, ale den, že si to ty diváky najde, že už ti diváci nejsou tak zhýčkaní? se nepustí nějaký seriál, nebo děti si pustí nějaký... On se, on, on se, to pořád mění, tak hmm. jako se to mění s nabídkou. Někdy mám pocit, že tady v Česku obecně trpíme tím, že když jeden začne dělat jedno, tak to začnou dělat všichni. Jo, to. A, ale Tady to je svým způsobem takový, takový, takový momentálně unikát. Uvidíme, co taky na to <laughs> řekne konkurence. Já myslím, že jo, že hlavně vnitřně cítím a mož, možná se pletu, mm -hmm. ale jestli tahle společnost teď něco potřebuje, tak je to klid. Mm -hmm. jo, jako, nějakou naději potřebujeme vždycky, ale teď je důležitý klid a jako chladná úvaha. Myslím si, že mezi námi jako, obecně spousta emocí. A že je... jako přestáváme ovládat někdy, hmm, hmm. Jo. Takže říkám si klid, jako pojďme se na to jako podívat s nadhledem, bez emocí, no je to těžký, že jo, protože ta doba je těžká už dlouho, no. To já jako uznávám. Jste klidný nebo umíte bouchnout, že lítají? Já sazen. jsem lev, já teda jo, jo, nevěřím, jo. Jo, protože to je 12 druhů <laughs> lidí, ale uh, jednou jsem si přečet ten horoskop a on docela jako dobrý. <laughs> <laughs> to vychází, jo, jo, tak jsem říkal, to je to, říkám. to si přečtěte a pak víte, kdo jsem. Ale s, s, s nacáskou. Ale je, pod, já jsem jako kotel, do mě přikládáte a furt dobrý, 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 ale mm. pak jako když začne, tak to, je, jako to to pak začne lítat, no. A dlouho to nevydržíte, ne? Ne, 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 pak jako upustím páru a zase v pohodě, jo. Ale někdy jako opravdu říkám, taky čím jsem starší, tím je, uh, těch, ty exploze jsou jako mírnější, jo. Mm -hmm. Ale jako opravdu dlouho, dlouho podobně přikládáte a já si furt jako říkám, dobrý, bez emocí, jo. chladně, dobrý, a nejenom prázsk. Někdy to ně, někoho překvapí, kdo, no, mě, někoho, jasně, kdo, no. mě, kdo mě nezná, ale... Kdo mě zná, tak jako vidí, že, že to už poznají, že jako, už musíme brzdit, už se nám lvíče probouzí. Za a lehnu, tam to jako tam, no tam platí. Ano, pět minut na stropě a nám mm, to mm, podobně. Mm. Uh, máte nějakou takovou metu moderátorskou, u které si říkáte, tu bych si chtěl splnit něco? Na to se mě nedávno někdo ptal v rozhovoru, mm. a já už, už, už ne, ale je to nedávno, je to tak jako během prázdnin a já jsem vlastně zjistil, že nemám, jo což zní možná divně, mm. ale fakt nemám, protože e, vlastně všechno, co jsem do posud dělal, pro mě bylo jako obrovským překvapením, protože jsem tam nesměřoval ten svůj život a vždycky přišla nějaká nabídka, která mě překvapila. Moderoval jsem počasí, televizní noviny, nějaké debaty, prezidentské debaty, premiérské debaty, e, nějaké zábavný show, nějaký slavíka, nějaké jako to, to výroční Jo, misky nějaký, takže jako v tomhle tom ohledu vlastně jako já, mě nenapadá nic, co jako bych jako v moderátorské činnosti jako si chtěl ještě splnit. Možná, že někdo jako něco objeví, já to ale ještě nevidím. No. Každopádně prezidentský debaty vás asi čekají velmi brzo. Uvidíme, jak to bude. To vůbec nemusím <laughs> být já, jak to televize má víc lidí, kteří to můžou udělat. To záží na vedení, jak se rozhodnou. No. Ale jako neodmítl byste to, tak, Je to prestižní věc. Je to prestižní věc, je to zajímavá věc. Mm. Jo. Mě, a vlastně okay. eh, na té televizní obrazovce se ty problémy nevyřeší. Mm. To si řekněme mm. na rovinu, protože to je toto to vyjednávání kolem toho je mnohem komplikovanější proces, než že někdo něco řekne v televizi a, a pak se to stane nebo nestane. Ale vzbuzuje to nějaké emoce a důležitý je, kdo, jaké emoce vzbuzuje A vždycky mě překvapí, jak někteří lidi vzbuzují úplně jiné emoce na obrazovce a mimo tu obrazovku. To no, je Což je tak zvláštní. Věděl byste rád ženu na místě prezidenta? Já jsem tomu na tom nestrana, já musím být nestrana a je mi to vlastně úplně jedno, ať si národ zvolí toho, kdo na ně bude působit lepším dojmem. Podívejte se, o, o, o tom genderu se hodně mluví. Mm -hmm. Já si myslím, že u nás jako manažersky na nově. A teď mě neberte, prosím nás jako stoprocentně no, za slovo. Jo. Ale je to 50 na 50. Mm. Tam třeba generální ředitelka je žena. No, no, no. Programová ředitelka je žena. Jo, a, Vy už jste napřed vlastně. Jo, a, byli. A, a, a nikdo to nikdy neřešil. No. Jak, tak prostě pro mě jako generální ředitelka není generální ředitelka o nic vyšší nebo menší, protože žena prostě je dobrá manažerka. Někdo si ji vybral, věděl proč. Mm. Jo, a nikdo někdo proč prostě na to řešit jako nějakým kvótama nebo nějakou módností, jo. To, jako, to si myslím, že je vlastně neúctivý vůči těm ženám. Jako, ženy, ženy prokázaly mnohokrát v historii, že jsou v mnoha ohledech jako, lepší než muži, nebo v nějakých situacích lepší než muži, tak jako proč, proč podléhat té hodnosti? Já jsem tohle nikdy neřešil. Stejně tak, jako když kdysi dávno někdo přišel s tím, že by měla být jako nějaká pozitivní diskriminace, říkáte úplná pitomost, jo. To je, jako, napácháte spousty škody. Mm -hmm. A, a, a jako dobroty málo. No, takže ať si národ zvolí, koho, koho uzná za vhodného, až budeme znát vlastně celý, celý a. portfolio, protože my dneska nevíme, že já si může tako, se objevit. Tak, my jsem minulý týden dělal nějaký ten median průzkum, vydal, jak jsem to dělal do zpráv a tam byly tři kandidáti, kteří ještě neřekli, že, že si vůbec kandidovat budou jo, a už jsou v nějakých průzkumech. No. Má to nějaký sen? Je ne, nesplněný. I osobní, co byste si říkal, jako tak tohle bych rád. Já bych se rád plavil na atomový ponorce, rád bych navštívil, to bych ale fakt Na atomový ponorce, moc jo, jo Na atomový ponorce, no a myslím, ona je atomová, protože ji pohání re reaktor, jo. A kdyby nesla ty prskavky atomový, tak by mi to taky nevadilo. Mě zajímá ten život tam, jo, ty mm -hmm. procesy tam. I když tomu mě nikdo samozřejmě nepustí, protože to je tajný. Chtěl bych se podívat na letadlovou loď, Hmm. Asi bych, to mě taky fascinuje. Asi bych chtěl zažít start z letadlový lodi a přistání na letadlový lodi. To bych nemohl řídit, že jo? To by samozřejmě jako musel být někdo, do to ovládá. Což se mi asi taky nesplní. Jako mám spoustu takových, až bych řekl, jako dětských nebo možná dětinských snů. Jedno přísloví, myslím si, že je čínský, ale ono je to jedno, říká, že když splníte se, naplníte sen, tak ho zabijete, že, pak, mm -hmm. jako, umře a ztrácíte vlastně i něco jako ze sebe. No. Tohle jsou sny, které se mi asi nikdy nenaplňují, takže ty budou žít ve mě dál. No tak přejeme, ať se aspoň něco splní. <laughs> přejeme, je hlavně zdraví vám, celé celý rodině, všem dobrým lidem kolem vás a ať se daří všechno, na co sáhnete, ať, ať to dlouho ještě vydrží. Já děkuju a taky všem přeju všechno dobré a hlavně, hlavně zdraví a klid, pohodu. To říká náš dnešní host, Ray Koranteng. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.